Dobré zvyky se mají držet, a tak Turnov vstoupil do adventu roku 2017 s dovezeným sněhem, alespoň pro děti. Spolu s rodiči a dalšími dospělými zaplnili v několika tisícovkách náměstí Českého ráje, aby si zaspívali koledy. A napokyn starosty se všichni zradovali nad rozsvíceným, krásným vánočním stromem. Adventní radosti si pak Turnované prohloubili ještě za týden při oblíbených vánočních trzích. Na nich bylo mnoho ke koupit co do atraktivního zboží. Ale co se koupit nedalo, byla ta pospolitá občanská nálada, která zaplavuje lidské mysli v čase předvánočním navzdory těžkostem všedních životů. I představitelé radnice mají v tomto čase ke svým spoluobčanům asi nejblíž, když je hostí punčem. A protože, jak už bylo řečeno, dobré zvyky se mají držet, je to i náš výroční pořad roku 2017. Letopočtu, který by neměl vymizet z naší paměti. Vítejte, vážení diváci, při tradičním výročním pořadu televize města Turnova. Uvidíte v něm řadu původních, dosud nepublikovaných příspěvků, které zachycují Turnov a jeho občany z mnoha neobvyklých úhlů. Nejprve však nabízíme krátkou retrospektivu turnovského roku 2017. Přívaly sněhu, jaké Turnov už řadu let nepamatoval, zaplavily v prvých dvou měsících roku 2017 Český ráj. Byla vyhlášena veřejná fotografická soutěž s názvem Zimní Turnov. Soutěž byla otevřena pro všechny nadšené fotografy, od amatérů až po profesionály. Absolutním vítězem se stala Helena Vašková, která vyfotila zasněžený pomník u Třech svatých na Vrchůře. Turnov má své technické služby i pro případy nejrůznějších krizí, ať už jde o povodně, nebo třeba jenom zimu jako z dob pana Lady. Právě taková dala šanci technickým službám Turnov dokázat svou užitečnost na prahu 21. roku jejich existence. Nebývalé množství sněhu a vysoké mrazy panovaly po celý leden 2017 a ve městě zanechávají stopy i do dalších týdnů. Uvnitř města i v jeho okrajových částech mohou tisíce Turnovanů zahlédnout dnem i nocí veškerou zimní techniku a kompletní tým zásahových vozů. Pravidelně některý z nich řídí i sám jednatel turnovských technických služeb Libor Preisler, který společnost vede nepřetržitě od založení už 20 let. Během 10 minut vám to vyhrneme a už tam jedeme dneska po druhý, takže chvíli vydržte a za chvíli to bude bez problémů. Tak my jsme dneska začínali ve 3 hodiny ráno, takže vyrazilo zhruba 12 radlic, z toho 8 sypačů. Od rána máme 110 km na jetej. Šachy se těší v Turnově velkému zájmu. Šachový klub Zikuda má dlouholetou tradici, ale až nyní zaměřil svou pozornost na děti a mládež. V Turnově nám tak roste nová šachová generace. Pojďme vrátit čas o 6 hodin zpátky. Dva ochotně zapůjčené mikrobusy navezly jednoho rána v jednom březnové dni roku 2017 do daliměřické hasičárny přes 70 dětí z turnovských základních škol. Ředitelé je uvolnili z vyučování na jeden den ne kvůli tomu, aby se ulili, ale naopak, aby se zdokonalili v šikovnostech, které může vypěstovat královská hra, jako jsou právě šachy. Ten turnaj jsme nazvali, dá se říct docela honosně, o přeborníka města Turnova. Byl to žákovský turnaj jednotlivců a chtěli jsme porovnat jednotlivé turnovské školy a tak, jak v současné době probíhá výuka v 16 až 17 kroužcích týdně. S posledním březnem za krásného slunečného počasí se více jak 750 dětí, rodičů a dalších účastníků převléklo do kostýmů pohádkových postaviček a vydalo se společně průvodem od historicky prvního stromu pohádkovníku na pouť Turnovem.
Na náměstí Českého ráje přivedla průvod stovek natěšených turnovská knihovnice a radní Eva Kordová. Činí tak už 17 let, neboť právě před nimi tradici zvanou Noc s Andrzenem v České republice zakládala. Dnes jde o událost nejen celostátní, ale též evropskou, která přivádí do knihoven a na další spolupracující místa statisíce malých čtenářů a tisíce jejich dospělého doprovodu. Není to obvyklé, aby město vlastnilo svůj hrad. Turnov ho má, a dokonce magnetický, protože každoročně přitahuje kolem 60 tisíc návštěvníků, kteří, pokud se na Valštejně nechtějí oženit či vdát, musí na hrad pěšky poměrně strmou lesní stezkou. Odmění je zbrusunové náměstíčko před hradním mostem s dostatkem míst k zasloženému občerstvení. Svůj Valštejn město Turnov i letos opravuje, ale návštěvnickou pohodu to neruší. A prohlídka slibuje pro léto 2017 opravdové lahoutky. Za to snad nejexkluzivnější musí turisté sejít do bývalé hladomorny, jinak biliárového sálu. Tady se rozprostírá výstava kostýmů a rekvizit z filmů, které byly přímo na Valštejně nebo v jeho blízkosti natočeny. Jedna z epizod seriálu Arabella se natáčela opravdu v této budově a pracovníci Barandova to ocenili, protože málo kdy vystavují kostýmy přímo v prostorách, kde se pohádky natáčely. Kostýmy jsou velice hezké a musím říct, že herečky jsou opravdu hubeňonké, protože třeba lákalo mě zkusit si kostým Ksenie, ale bohužel jsem ho nezapla. Turnov v červnu 2017 důstojně oslavil 110. výročí narození zdejšího rodáka Jana Patočky. V původním dokumentu naší televize na tohoto filozofa a odvážného odpůrce totality originálně pohlížel jeho druh v pozici mluvčího Charty 77 Miloš Richert. Patočka jako filozof zůstane vždycky autoritou pro asi jenom několik málo lidí, opět filozofů, ale vím o tom, že někteří mladí filozofové, prý Italové, se dokonce učí česky kvůli tomu, aby mohli studovat Patočku v originále. Ale může se stát, jako se Patočkovi stalo, že tento člověk, který je doma v určité oblasti, v určitém oboru, tak přesáhne ten obor tím, že se také občansky, politicky vyjádří, samozřejmě v souvislosti s tím, co dělal, co četl, co myslel, co přednášel, ale přece jenom Patočka vykročil z takové té věže krásné, slonovinové věže filozofů a dal se vlastně do takového zápasu po boku lidí, kteří byli úplně jiný než on. Měli jiný životopis, měli jiné záliby, měli jiný vkus. A to, v tom byl ten Patočka úžasný, že se dokázal i tak jaksi zjednodušit sám sebe a spopularizovat to, co studoval a opovážit se i takových jednoduchých formulací, jako třeba nikoliv politika určuje, co je morálka, nýbrž naopak morálka musí být ta, která určuje, co je dobrá a správná politika. Od poloviny června tohoto roku probíhaly práce na první etapě revitalizace centrálního parku u letního kina. Parku letního kina donedávna nabízel vyžití pro menší děti, například toto dětské hřiště s lodí. Do nového hřiště s lanovými prolézačkami a zabudovanými trampolínami investuje město necelých 8 milionů korun. Celá revitalizace sportovní části parku by měla být hotova za pouhých 15 dní. Tak uvidíme, jak to dopadne.
Termín dokončení dětského hřiště v Centrálním parku byl naplánován na 15. srpna. Faktické převzetí stavby však bylo až 23. srpna 2017. Zpoždění převzetí stavby způsobila doprava lanové části prolézačky a prvku s názvem iglu, které putovaly do Turnova z daleké Jižní Koreje. Na místě bývalého sportoviště s betonovou průleskou a dožitým pískovištěm bylo první školní den otevřeno moderní dětské hřiště určené pro starší děti. Dlouho jsme přemýšleli, co se máme dát a jak to vlastně má vypadat. A říkali jsme si, že nechceme takový hřiště, který už po městě máme, že bychom chtěli nějaký hřiště, který je úplně jiný. A že bychom chtěli hřiště, který bude i pro trošku starší děti, nejenom pro ty malý prcky do 3 let. A aby to bylo něco, co třeba nemají úplně všude. A díky tomu tady teď jsou herní prvky, které si myslím, asi neuvidíte v České republice víckrát než jednou nebo dvakrát. Jedna, teď! A vždycky si usvihněte kousek tý mašle. V květnu tohoto roku začaly stavební úpravy, které se zaměřily hlavně na přední část parku. Metelkovy sady se dočkaly důstojného vstupního prostoru, rekonstrukce cest a zpevněných ploch nebo kompletní rekultivace zelených ploch. Na místě původního dětského hřiště vyrostla sportovně volnočasová plocha pro potřeby malých i větších dětí. V areálu naleznete například pískoviště nebo různé dřevěné prvky na houpání, točení i prolézání. Dětské hřiště využilo terénních nerovností pro bezpečnou sklouzavku pro menší děti. Naopak pro větší děti je v neoplocené části hřiště dlouhá lanová dráha. Já tajně doufám, že ty parky se stanou místem společného setkávání lidí a že se podaří trošku prohloubit tu městskou komunitu a vůbec setkávání těch lidí a že ty lidé nebudou uzavřeni jenom v těch svých bytech nebo zahradách rodinných domků, ale právě, že ty parky a ty dětská hřiště budou přivádět k tomu, aby se potkávali spolu a nebyli tak uzavřeni. To skutečné partnerství musí vzniknout mezi těmi lidmi, mezi spolky, mezi jednotlivými obyvateli těch měst. A panu Novi a Václavu Zakouřilovi se to povedlo a to byl jeden z těch hlavních důvodů, proč se stává pan Francen čestným občanem města Turnova. Men bara en som egentligen fungerar mellan folket. 99% av folket, 2 städer i Tjeckien. Det är Prag och det är Turnov. A musím říct, že v Alvesce 99% obyvatel ví o České republice, že tam jsou 2 města, Praha a Turnov. Kromě Jana Patočky si Turnov připomněl i dalšího svého rodáka, který pronikl daleko za hranice svého města, houslaře Františka Xavera Drozena. Důstojnou připomínku svého významného občana zajistil na jaře 2017 spolek rodáků a přátel Turnova. V Komenského ulici odhalili pamětní desku Františku Xaveru Drozenovi, jednomu z nejvyhledávanějších českých houslařů 20. století. Narodil se v roce 1898 v Tatobytech. Houslařskému řemeslu se vyučil u známých mistrů oboru v Praze. V roce 1925 se pak usídlil v Turnově, kde houslařil právě v tomto domě až do smrti v roce 1972. Drozen se ve své tvorbě inspiroval vzory nástrojů Stradivariho a Steinera. Charakteristické pro něj bylo použití zlatožlutého a granátově červeného laku. Nejznámějšími uživateli Drozenových nástrojů byli housloví virtuózové Jan Kubelík, Otakar Ševčík a David Oistrach a též kompletní orchestr Národního divadla. Dohromady obohatil František Xaver Drozen českou i světovou hudební scénu téměř 700 kusy mistrovských houslí. Thank you.
Mezi známé hospodské hlášky uprostřed mrazivé zimy patří ta, že si nahodíme bikiny, na minutku se smočíme a pak zase rychle do teplíčka. Mohli bychom si to říkat i tady, na břehu Jizery u takzvaného Velkého mostu v Turnově. A v roce 2017 bychom se tady ovšem neomočili ani v nejparnějším létě. Jizera byla téměř bez vody. Lodičky po ní nejezdily. Protože skrz ní kráčel vodní bagr. Po většinu roku 2017 nebyla Jizera na svém průtoku Turnovem jako v jiných letech vodáckou magistrálou, ale velkým stavebním polygonem. Řeka s uměle odvedenou vodou doznávala postupně velké proměny jednak na svém dně, ale hlavně na březích. Účelem mnohaměsíčních stavebních úprav je vedle větší odolnosti vůči povodním také návrat Jizery u takzvaného Velkého mostu k historii. V ní Turnovanům od počátku 20. století nabízela jejich řeka právě tady útulnou a velmi navštěvovanou plovárnu. Nově zbudované břehy s kamennými terasy sice klasickou plovárnu asi nevrátí, ale měly by vybídnout k neformálnímu vstupu do vody a k vykoupání. Vše je ovšem jen začátkem k dalšímu rozvoji tzv. Jizerních luk pod Dalimiřicemi až k Dolánkám. Toto území se v letních dnech stává magnetem pro tisíce cyklistů a kolečkových bruslařů. Turistický provoz se zde stává neúnosným a tak turnovská radnice uvažuje o zřízení druhé stezky pro pěší a kola přímo podél břehu Jizery. Dalo by to i smysl zdejší nákladné a rozsáhlé revitalizaci luk pod zámkem Hrubý Rohozec. Přírodní sportoviště postavená zde před 6 roky si mnoho uživatelů nenašla. Nadějí na významné oživení je záměr soukromého podnikatele zřídit na lukách letní restauraci a čepovat v ní původní turnovské pivo s originální recepturou z 19. století. Zkušební várky tohoto světlého a tmavého turnovského nabízí už teď hotel Koroní princ a podle prvních ohlasů štamgastů by i dobré pivo mohlo být pozvánkou k návratu k Jizeře tak trochu v idyle našich předků. Úroveň toho, kterého města dokumentuje především jeho schopnost postarat se o své starší občany. Od prvních roků, od listopadu 1989, budoval Turnov v tomto smyslu nebývalý i ve větších městech někdy nedostupný komplex sociálních a pečovatelských služeb. V roce 2017 jsme oslavili už 15 let výkladní skříně tohoto snažení, pečovatelského domu Pohoda. Na 15. narozeniny pečovatelského domu Pohoda v Turnově přišel také jeho duchovní otec, emeritní ředitel turnovské nemocnice Vladimír Eckert. Po několika letech překonávání byrokratických překážek se mu v roce 2002 podařilo v těsném sousedství turnovské nemocnice postavit a rozjet komplex sociálních služeb, které nemají v celém Libereckém kraji obdoby. Nejen tím, že zdejší pečovatelský dům bývá vyhlašován mezi nejlepšími v celé republice, ale také tím, že péči o své starší, samostatného života neschopné občany platí město ze svého. Po většinu 15leté existence Pohody se o její finance staral dlouholetý turnovský místostarosta Jaromír Pekař. A kdykoliv jsme pečovatelský dům s kamerou navštívili, musel si postěžovat. Kraj třeba rozpočtu zhruba má asi 100 milionů na sociální služby, bohužel na Turnov a Turnovsko z toho nejde de facto nic. Setrvalý stav ve financování služeb seniorům jen na bedrech města Turnova potvrzuje i v roce 15. narozenin mnohaletý ředitel Pohody Jaroslav Cimbál. Navzdory tomu tady obětavý tým více než 80 pracovníků udržuje lidsky přívětivé ovzduší, hodné certifikátu nejvyšší kvality.
V pohodě strávili v opravdové pohodě poslední roky života stovky občanů Turnova a okolí. Za těch uplynulých 15 let několik z nich defilovalo před naší kamerou. Snad tou nejlepší oslavou 15. narozenin domu Pohoda v Turnově bude právě připomínka lidí, na které jejich město nezapomnělo a oni byli do svých posledních dnů v čilém souznění se svým domovem. Tak paní Krapová, jak už tady dlouho jste? Jo, 10. rok. A dá se to vydržet? No jak vidíte, dá. A jak vy vidíte ty služby, jak tady poskytují? Ale já jsem spokojená docela. To víte, jsem tam nějaký zádrhel je, ale není to tak strašný. Krásných 100 let oslavila v turnovské pohodě paní učitelka Zdeňka Langhovenová. Pozdravit ji přišli vedle rodinných přátel také představitelé turnovské radnice. Všichni dohromady obdivovali vitalitu paní Langhovenové, která v turnovských školkách vychovala 3 generace dětí. A v hlubokém důchodu působila jako pokladní a skvělá tlumočnice do němčiny na hradě Valštejně. I když paní učitelka nedoslýchá, momentálně je na invalidním vozíku, v dialogu s dcerou dokazuje, že jí to i ve stovce myslí. Jako za mladá. Dneska je to 100. To je, viď? Toto uteklo. To uteklo, ale v jakých podmínkách? No. To jakých? No to víš, že jo, život tě nešetřil, ale ty jsi byla optimista vždycky. My jsme v tobě měli oporu, protože ty jsi dokázala všechno překonat. Je, já jsem pracovala, tak napřed jsem byla na Karlovarsku. Z Karlovarska jsem se stěhovala do Hrádku nad Dušou. Odkdy jsem v Trnově, od 46. roku. To jsem měla učebnu v národní škole. Já jsem jako důchodkyně jezdila snad všechny mateřské školy, které se zamanuli a potřebovali. No a babi, víš, jak je to dneska? Já přijdu na sraz spolužáků, nikoho nezajímám a všichni řeknou, co pak dělá tvoje maminka? Vážně? No. Na 100letou paní učitelku z pohody a na 100 dalších spoluobčanů, které jsem za 60 let filmařiny zvětšnil do českorejského videoarchivu, jsem myslel při přebírání ceny města Turnova za rok 2017. Děkuji za ocenění a jsem vděčen osudu, že jsem mohl být s kamerou a mikrofonem leckde ve světě, ale zejména mezi vámi v rodném Turnově.
Místem soustředěného stavebního ruchu se v Turnově roku 2017 stala Skálová ulice, konkrétně areál Muzea Českého ráje a naproti budova bývalé učňovské školy. V muzeu krátce po staročeských trzích úplně pohltily tamní amfiteátr demoliční práce. Vzniká tady nákladem kolem 43 milionů korun zbrusunový objekt budoucího muzea horolezectví. Jako společný projekt turnovských muzejníků a jejich kolegů z nedalekého německého města Bad Schandau. Právě tady v Sasku se na přelomu 19. a 20. století začalo rozvíjet lezení na pískovcových skalách a sasští horolezci začali také čile navštěvovat pískovcová skalní města v Českém ráji. Z této historie vychází tedy společný záměr zřídit v Turnově novou expozici horolezectví, propojenou s podobnou v Bad Schandau. Hlavním cílem projektu je přispět ke zvýšení atraktivity přeshraničního turistického regionu, zahrnujícího území Českého ráje a Labských pískovců. A jelikož, jak se říká, vše souvisí se vším, horolezecké muzeum pohltí i budovu s několika odbory turnovské radnice, takzvanou bývalou lékárnu. A město se tady musí postarat o nové sídlo těchto úřadoven. V roce 2017 tady nastartovala akce, která by se klidně dala nazvat Kulový blesk. Bývalá budova učňovské školy je kompletně vybourána a do října 2018, symbolicky k oslavě 100 let našeho státu, zde vznikne nákladem kolem 60 milionů korun takzvaná nová radnice, která soustředí všechny odbory a kanceláře ze stávajících budov města po obou stranách Skálovy ulice. Můžete ho potkávat v ulicích Turnova nebo na různých místech Českého ráje. Nenápadného pána, který se ovšem nezdá. Patří mezi přední české fotografy a v minulém čtvrtstoletí vám zprostředkovával jako kameraman České televize mimo jiné desítky reportáží z válečných konfliktů naší planety. Po mnoha cestách, které jsem vykonal hlavně s kamerou a s foťákem, tak se vracím teďka převážně už jenom na Sibiř, tady do té přírody. To je prostě opravdická Sibiř, asi tak 2-3 km nad Železným Brodem. A je to místo, kde fakt jako přichází člověk sám k sobě, kde se dá samozřejmě neustále fotografovat. Je tady prakticky taková divočina ve stylu tajgy Sibiře a samozřejmě i cesty do pravěku. Tady by se klidně dál točit film. Tady stačí, aby ještěr se vynořil z jezera nebo přiletěl pterodaktylus nebo kluci z cesty do pravěku se tady potloukali bažinami. A hlavně tady člověk může se zamyslet, může tady najít svoji duši a hlavně, když je to ticho, to ticho. A ještě bych něco řekl. Dříve, než přišel člověk na tuhle planetu, kdy se tady objevil, tak tady byla příroda, že? Miliony let. A to tady v té krajině já vidím. My jsme sem přišli a máme asi za úkol nebo za úděl pozorovat, dívat se, vnímat, vážit si té přírody a vidět tu poezii a naplňovat svou duši. Thank you.
kamera se mi stala obživou zároveň a fotografie mi zůstala jako vážnou tvorbou a vnitřním smyslem vyjádření. Asi málo kdo z návštěvníků Turnova by hledal městské divadlo právě tady. A skutečně tudy, kde bychom čekali všechno možné, kromě Domu kultury, se v Turnově vstupuje do divadla. Velmi netradičně, jeho zadní částí. Už desítky let. Rozseknout mnohaletou bolest Turnova, že nemá divadlo, které by zvnějšku jako divadlo vůbec vypadalo, se podařilo na jaře roku 2017 starostovi Tomáši Hokemu. Ten jako zkušený stavební projektant oslovil dva z nejrenomovanějších českých architektů Ladislava Lábuse a Josefa Pleskota k soutěži o novou podobu divadelní budovy. Oba tvůrci představili svá řešení zejména lidem tvořícím turnovskou kulturu na prezentaci ve zdejším kině. A hned vznikly dva téměř rovnocenné tábory. Příznivci Lábusovy vize oceňovali spíše tradiční přístup k pojetí daného prostoru. Fandové Pleskotovy verze byli nadšeni nápadem velké skleněné vstupní haly. Jak šly další měsíce, Turnov se přiklonil k nápadům Josefa Pleskota. Zvlášť, když se svými kolegy přistoupil na výzvu, aby do projektu začlenil vedlejší dům u divadla a zastupitelům přislíbil, že by v něm mohla vzniknout ještě jedna alternativní scéna. To naše řešení, kterému jsme si zvykli říkat, že jde o městskou halu, umožňuje vlastně provozování divadla i mimo vlastní divadlo, to znamená v těch kuloárových prostorech. Umožňuje to řešení tak, jak je předvedeno teďkon, nyní po těch úpravách, ještě vlastně zpřístupnění toho domu číslo 151, vlastně vytvoření alternativní scény, progresivní divadelní scény na střeše toho domu. Takže vlastně vzniká komunikační sloupec nebo komunikační prostor, ve kterém se lidi můžou krásně společensky potkávat, můžou dokonce běžet dvě akce třeba v tom objektu najednou, když by na to přišlo. Dá se říct, že součástí toho vnitřního prostoru je ulice a ulice vstupuje dovnitř, takže je tam taková zajímavá hra vlastně v tom, že ten exteriér se stává vnitřkem, město se stává součástí té haly a jako ten pojem městská hala vlastně je i spojen jako s pojmem veřejný prostor. A dokonce jsme si říkali při diskuzích v ateliéru s kolegou Jirkou Trčkou, že vlastně kdyby se to podařilo zrealizovat, tak město Turnov by mělo prostor tohoto typu, kde se vlastně prolíná veřejný a vnitřní prostor a téměř se nerozpoznává, co je co a kde je kde, jako snad jediné město v České republice, které by takový prostor mělo. I když se nejméně z poloviny nové divadlo podaří v příštích letech postavit, stále bude jitřit přímo proti němu se nacházející budova bývalého kina. Mnoho let opuštěná, držená soukromým vlastníkem, vybydlena feťáky, nebude to pro pány architekty jako pěst na oko. Kdyby se tato část města podařila aktivovat tím vstupem do divadla, nemohlo by se nestat, že by to kino na ten počin prostě nemohlo zareagovat, nebo dokonce muselo zareagovat. Divadlo hodné toho jména by mohlo v Turnově stát do 2 let a mělo by přijít na částku mezi 40 až 60 miliony korun. K dobrým zvykům patří i zdravice představitelů turnovské radnice k Vánocům a do Nového roku. Krásné Vánoce, svátky plné pokoje, klidu a míru vám všem, milí naši občané Turnova. U vánočního stromečku, ať se potkáte s těmi nejbližšími, ať jste v pohodě, v klidu. Přeji hodně zdraví nám všem, abychom byli spokojení. Věřím, že město nám bude skvétat, máme připravenou spoustu akcí investičních. Rok 2018, jak k naší historii Československa i České republiky patří, je rokem osmičkovým, tak já bych popřál všem
Turnovadům nebo všem lidem v naší republice, aby ten rok byl klidný a aby bylo čas přemýšlet o tom směřování našeho státu v budoucnu, protože nás čekají dvoje volby, někde dokonce troje volby, jako třeba v Turnově, tak aby si lidé skutečně dobře rozmysleli, komu ty své hlasy nakonec věří. Je to 100 let republiky a je čas přemýšlet. Příjemné vánoční svátky a dobrý rok 2018 vám, vážení diváci, přeji za televizi města Turnova i osobně. Tež za pravidelnou moderátorku Anu Šupíkovou, náhle onemocnělou, i za tvůrce všech pořadů Milana Brunclíka, který i teď stojí za kamerou, na častá setkávání s vámi a televizí města Turnova v roce 2018.